Vítejte v Mannheimu v Německu. Já jsem Robert Záruba. A také jsem tu s vámi já, Petr Wichner. Vítejte u dalšího žhavého souboje v rámci DL ligy u zápasu mezi Mannheimem a Berlínem. Nedaří se mu vyhodit puk ze sediny. Mike jde s pukem. Ostrá rána. Pedersen nahazuje puk do útočného pásma. 2-1. Přímý puk na bránu. Vypálil puk. Zblokovaná střela. Přímý puk na bránu. Střela zastavená před brankou. White. A vede puk do útočného pásma. Brankář drží puk moc dlouho. A máme tu uhazování. Berlínský tým si bere kotou. Drně střílí z přihrávky. A zase to vyhraje. Rozhodčí bude vylučovat a ponechává výhodu. Mannheim bude vyloučen za nedovolené bránění. Som si dal trestu na maximum. A máme kádry a Jakuba Predajňanského. Berlínský tým se teď pokusí využít početní převahy. Jeho brat chodí na našu školu. První přesilovka, ale jasně, že se dočkáme i další. První přesilovka informace mají skvělou útočnou sílu. Kombinuje. Rozhodčí bude vylučovat. Je vyloučen za nedovolené bránění. Nevystěkují. To jsou chují. Tak doma hráme a naháme se takto vyloučit. Hazování vydává tu Berlína. A nevím, proč je tu Berlín a má to logo Slovanu. Tam byl Buk, ten proč je tu vyrobotu. Urfiner, fajné pivko, Banko Bystrické. Vystřelil dvoje. Hokej nesmíte ani na chvíli polevit, jinak se vám stane právě tohle. Jsme připraveni na vazování. A potom zůstává na holi Pep, pálí dvoje. Kombinované to s německou ligou, ale nevadí. Zblokovaná střela. 2-1, a tohle je offside. Podívej se, jaký má tento brankář perfektní rozklek. Ano, jakoby úmyslně otvíral mezeru mezi betony a provokoval... Pěkně při ubičku má Kalemba. ...na poslední chvíli zasáhne a je po šanci. V logom Banské Bystrice, či s airbom. Zdravě střílí střela. Je, mine. Skóruje první gól zápasu, 1-0. Roberte, po takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc. Mannheim dostává dnešní první gól a to poměrně brzy po začátku zápasu. Ano, inkasovali rychlý gól a jejich útočníci se stále teprve rozhodují. Není pochyb o tom, že teď by měli jít na tahu oni. Perfektní práce a jeho tým je tím pádem stále ve vedení. Je
Puk bude za chvíli ve hře. Hlasování pro Limpner. Cílí! Oj! Rychle pálí! Van Heim se dostal z puku. Cílí! Van Heim se zmocňuje puku. Nasadil svižnou ránu. Paxman. Za brankou. I'm open. Oj. Cílí puk na bránu. Matáček. Má puk. Pálí. Brown. Přerušil souhru soupeře. Tvrdý pás. Berlín. Má puk. Sledujeme Bela. A tenhle gol si nemohl dovolit, Roberte. Prohrával to dvě branky před koncem první třetiny. To by byla prekérní situace. Rychlá střela. Rozhodčí ponechává výhodu. Bude vyloučen. Pokrosček. To byl ošklivý krosček, málem o něj tu hůl přerazil. Berlínský tým má za sebou jednu úspěšnou přeslovku ze dvou, nyní je čeká další šance. Zvoní tyč! Přidávka zachycena. Jede po straně. Čas vypršel a první třetina je za námi. S gólovým stavem 1-0. Je zásadní, jak se projeví hned na začátku třetiny. Jsem zvědav, jak to teď dopadne při prvním hazování. Akce opět začíná. Pálí! Pálí na bránu! Tuhle střelu musel chytit, aby neprohrávali o dva góly krátce po začátku druhé třetiny. Vypustil Beckendovou ránu. White. Berlínský tým sloučí s přesilovkou bez gólu. Dnes zatím využili pouze jednu ze tří. Cílí puk na bránu. A drží moc dlouho. Dává signál pro hlazování. Hlazování vyhrává tým Berlína. 2-1. Andlovský. Pálí zleva. Obrana plochu je stil před brankou. Puk ale končí na holích. Mannheim odrovnal ho. Batman se vrhá po volném puku. Cílí na bránu. Obránce zastavil střelu. 1-1. Cílí puk na bránu. Blokovaná střela. 2-1. Vystřelil skoro pro hlazování. Zatím má za dnešek na svém kontě jednu asistenci, ale i to někdy stačí pro ten hráč. Přesně tak, jeden bod často spustí lavinu další. Branka vypadla ze svého postavení, hra se přerušuje. To je Petr Kafka. Připravují se na hlazování. Zjistil jsem, že to je Petr Kafka, ne Franz Kafka. Petr Kafka, no. Cílí. Rozhodčí bude dotčovat. Je vyloučen. Zahákování. Tak
Tenhle způsob hry mu na dobré pověsti nepřidá. Mannheim se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je dnešní první přesilovka, ale jasné, že se dočkáme i další. První přesilovka je formaty, kdy mají zvláště dočnou sílu. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování vyhrává Bimbersina, těžce to schytal. Prvý západ mi to mají bornou vnitrou. Teraz mi dáte... Tam bylo háknutí. Těžce to schytal. Teraz mi dáte nejde. Výjimku na bránu. Šarou s pukem. Vyhazuje puk do bezpečí. Brown vrací se za svou branku. Puk se dostal ze třetiny díky práci Bedrsna. Hudce. Mannheim má za sebou svou první přesunovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Nepodařilo se mu přihrát. Vypálil puk z bodu pro vhazování. Brown nehodil puk do útočného pásma. Střela na bránu. Šarou. Tím teď musí nestačit. Bož, to je offside. Berlínský tým dnes předvádí velmi ukázný hokej. Ano, vylízají se trestné lavečky a to je zásadní výhoda, protože při se oslabení je dost těžké se ubránit. A přitom ještě útočit na soupeřovu branku. Vystřelil, zprava. Skvělá práce. Kdyby ten puk prošel, byl by z toho úplně jiný zápas. Je těžké dohánět dvoubrankovou ztrátu, když dokonce zbývá jen jedna třetina. Rozhodčí píská postavení mimo hru. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na puli. Lindner pískal puk. Stalačson. Andlovský za brankou. Cíní puk vší silou. 10 minuty. Zweiter Drittel hat begonnen. Těžce to schytal. Cíní puk na bránu. Právě končí druhá třetina. Stav před přestávkou je 1-0. Je tu poslední třetina a oba týmy mají stále stejnou šanci na výhru. Hráči se sjíždějí na vhazování. Střelba! Šarou! Zdal si vlastný. Dal si vlastný, tak to pripítal, bam, bú, holí, lebo on mal posledne tuk. Náža týmu. Kde sa vhazala? Rychlá střela, zachytává střelu. Jeden cílí gól. Tak rychle, že to skoro nebylo vidět. Na toho střelu bych nerad chytal. Ten gol by mohl znamenat velký zvrat.
Pokud se dokáží vydržet ve vedení, a to není jednoduché. Hra se přerušuje, protože Kotouč vypadl ze hřiště. Jsme připraveni na vazování. Vazování vyhrává Mannheimu v Německu. Cílí puk na bránu. Kotouč si bere. White. Cílí puk na bránu. Co říkáš na tohohle hráče? Není to zlé, jedna střela, jeden gól. Uvidíme, jestli se mu podaří dotáhnout to na dvě střely a dva góly. Možná to je. A máme tu hazování. Hazování vyhrává tým Berlína. Tvrdý konec. Vší silou na bralku. Ve středu. Cílí puk na bránu. Přelel puk. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Dělovka na branku. Baxman. Posílá puk dál. Tuhle střelu také chytil. Berlínský tým se zmocnil puku. Rozhodčí ponechává výhodu, bude vyloučen, za hru vysokou holí. Mannheim teď dostane druhou šanci v přesilovce, ta první se nepovedla. A potom zůstává na holi White. Obrana blokuje silu před rukou, pálí dvoje. S tímhle hráčem to dneska vypadá dobře, už střelil jeden gól a málem jich bylo víc. Je vidět, že má hodně energie, myslím, že nám to ještě něco předvede. Akce opět začíná. Hazování vyhrává tým Berlína. Kotouč získává, vede Kotouč do středního pásma. Cílí zápěstím. Backman vyhazuje puk z pásma. Cílí puk na bránu. Pedersen v akci. Vyhazuje puk pryč od branky. Backman vyhazuje puk. Walker. Cílí puk na bránu. Walker. Jeden na jednoho. Zalil pořádnou ránu. Budu pro hazování. Mannheim má teď za sebou dvě neúspěšné přesilovky. Cílí! Mannheim má puk pod kontrolou. Cílí! Berlínský tým má Kotouč. Dává tvrdou střelu. Mannheim jede s pukem. Dva na jedno. Dělová střela. Vprava. Lindner z rohu. Opět cílí. Zatíhá puk backendem dál a blokuje střelu, perfektní práce. Wollmann drží Kotouč. Bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Mannheimu v Německu, předvádí kanonádu. Mannheim se dostává ke Kotouči. Backendová střela. Dobrá práce, díky brankáři teď stále ještě mají nějakou šanci. Čas do konce poslední třetiny ubíhá. Připravují se na vazování. Posílá prudkou střelu. Mannheim se dostal k puku. Rozhodčí bude nucovat. Cílí puk na bránu. Je vyloučen za ledovolené bránění. Vidíme, že šlo o nedovolené bránění a tak stráví nějaký čas na trestné lavici.
Jaký vínkel? Koncem zápasu napřed po dva góly. Museli by dost těžce selhat, aby přišli do dnešní vítězství. In power play a Berlin number 20. Assist Berlin Texas 20 beat away. A tohle je offside. Jeho to tam vychytal. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hlasování skončilo úspěchem pro Pels. Brown znázuje puk. Stevie Backhanden. Berlín má puk. Prostá rána. Brown získal puk. Dělovská. Obránce zastavil střelu. Další rána. Nasadil slyšnou ránu. Opět zásah, cílí puk. A další cíl, vystřelil. Přerušuje kombinaci soupeře. Cílí puk na bránu. Jeden na jednoho, vypálil puk, budu prohozován. Gól do prázdné branky. Vítězstvo je naše. Petr Machaček. Posílá puk dál. Puk si bere Mannheim. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště. Ještě vám hodím zápas Martina. Zimní stadion zvolen. Vítáme vás u dalšího napínavého zápasu v rámci D-ligy. Za chvíli se vhazuje puk a začne zápas mezi Hamburkem a Ingolstadtem. Pro tyhle hráče bude zásadní. Mezi Zvolenem a Martinem. Tak, aby se jim protihráči nedostali na tělo. Stojí proti velmi agresivnímu týmu, který se své soupeře snaží zastrašit hrubou silou. Dnes můžeme očekávat velký počet velkých konfliktů. Oni mají sponzora Retail Park? Bláda jsem zlou nebyl na štadioně ve zvolení. Cílí puk na bránu. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. A jakéž ho mám kusok? Keďže bývám... Bude za chvíli ve hře. 5 km od zvolena. Na sláči. Ale rodák z Banskej Bystrice. Ingolstadt se dostal z puku. Jeden na jednoho. Cílí! Kotou získává Hamburg. Katáč! Podkonický Andrej. Novotný. Hraško. Katáč! Cílí puk na bránu. Cílí puk na bránu. Si půjde sednout za hákování. Podívej
podívejte se na záznam a uvidíte jednoznačně, co se stalo. Všimněte si té vole. Od konického zákoval, no. Abort se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je její první předložka, ale jasné. První předložka je forma výjimají jeho útočnou sílu. Martens! Počkajte, keď bude Derby Bystrica zvolen. Pálí! A zvolen má spoza za Urpiner. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Myba, ti je nějaká technika. Trabak. Hryško. Hraško, nie Hryško. Pimpa. Kobieno ta Adlo. Mucha! A odvádí kotoučka se do hřiště. Zarelku! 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 Čo kričí, já zvolen to vyhrá? No tak to jsou na omile. Ostrá rána! Ingolstadt má puk pod kontrolou. Na puk se vrhl Němec. Abort má za sebou svou první přesunovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Dostávají se do postavení mimo hru. Hráči se přijíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává Ingolstadt. Dívý puk na bránu. Blokovaná střela. Zvolen Retail Park. Cílí kuk na bránu. Obchodná zóna na západě. Jeden na jednoho. Pálí! Obránce zastavil celu. Celelku. Hamburg s pukem. Čánky. Jsem si vzpomenul akurát na kamaráta. Ale jeho prezývají Šánky. Se dostává ke kotouči. Cílí puk, místa před brankou. Juzin startuje. Juzin, no. A jede s pukem do útočného pásma. Dialoga tam bol? Dobre som viděl. Zkouší backhand. Hamburg se zmocnil puku. Hunaby. Hej, Dialoga. Získává puk, vypálil puk, neprošlo to, zblokovaná střela. Cílí na bránu a zase to vykryl. Hedman přebírá volný kotouč. Komentátor nech si kupí brýle, keď je slepý. Tomáš Kvarudlo tam. Ingolstadt jede s pukem. Walser. Die letzte Minute im ersten Drittel hat begonnen. Filipo. Další zákrok. Podívej se, jaký má tento brankář perfektní rozklad. Také mladého brankára mají. Odkrýval mezeru mezi betony a provokoval střelce a pak na poslední chvíli zasáhne a je to šance. Hazování vyhrává Pukur. Poslal Puk soupeři. Cílí ze všech sil. První třetina končí, dejte si pamlsky, zatím jsme bez jediného gólu a před námi přestávka. A jsme zpátky, je čas přesunout pozornost na střed hřiště a začít další třetinu. Sudí dává signál pro vhazování. Tvrdě napálil tu. A to
ale tak je chytil. Cílí Hryško. Cílí zápěstím. Cílí puk na bránu. Pálí jako těla. Beckham. To bude ještě napínavý zápas. Jsme připraveni na vazování. Vazování vyhrává Hamburg. Ale páči se mi, že je spravené pomalování ladu, tak jako je to aj v skutečnosti. Na tom danom stadióne. Tvorcovia sa s tým riadne vyhrali. Prišla strana, celá zastavená před rankou. 2 na 1. Aj zresný, aj so všetkým. Chválim. Karelku, obrana plochu je stil před rankou. Cílí puk na bránu. Offside, Hamburg. Připravují se na vazování. Pálí jako těla. Hamburg má kotouč. Začíná. Němec. Úder bokem. Pálí na bránu. A potom už dostal. Šaftono. Jeden na jednoho. A střela zápěstím. Obtáčí se okolo plece. Zachytává střelu. Rozhodčí ponechává výhodu. Třeba backendem. Hedman, půjde ven ze hřiště za hákování. Ingolstadt má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců. Bude za chvíli ve hře. Cílí puk na bránu. Terár krouží kolem branky. Cílí puk zprava. Další střela. Neohrožně zastavil tu střelu. Golman drží kotouč. Je připraven hodit puk. Němec získal puk. Walter za brankou. Puk přijel přes čáru a to je zakázané uvolnění. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na poli. Kutouč zůstává na holi Perár. Teraz to přijde. Teraz to přijde. Teraz to přijde. Předvádí backendovou střelu. Terár sebrá povolen pokus. Na tomhle hráči se mi nejvíc líbí jeho ochota postarat se o všechny ty drobnosti, které jsou zapotřebí k vítězství. Dělá vždycky to, co je potřeba. Je to zkrátka šikovný útočník. Tak, tak to je dneska. Němec. Perín. Ingolstadt má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo padnout před růží. Tvrdě pálí, bodu pro vazování. Ingolstadt si drží puk. Vrací se za svou branku. Tak,
Aj oni kričia, že teraz to príde. A drží moc dlho. Hráči sa zdížejí na vhazování. Drží puk moc dlho, bude se vhazovat. Bude se vhazovat. Kokso, ale už by mohol padnúť gól. Nemôže byť až tak napínavý zápas. Krutká rána! Blokovaná strela! Mohol sa... Výpok na bránu! Die letzte Minute im zweiten Drittel hat begonnen. No hurá. To je opravdový talent. Mám dojem, že tenhle hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gol. Ingolstadt dává první gol dnešního večera, i když si dali pěkně na čas. Zdá se, že ani jeden z klubů dnes nemá zájem lámat rekord v sobě gólů. Musíme pochválit práci, že se střelci nijak neulehčují. A samozřejmě taky brankáře. Je čas rozhodnout o vítězi, za chvíli se 3 sekundy před koncem třetiny. Začíná. Tudí dává signál pro vhazování. To je nejlepší čas na gol. Vhazování vyhrává Pampu. Berár, má puk. Šílí puk na bránu. Ryško. Skóruje a vyrovnává na 1-1. Jeho střely zápisky jsou všechny a rychle. Natáhne, vypálí a pukne. Tam byl teč za brankárom. Kam střelec chce. Stál za brankárom a tečel to tak. Brankář nedokázal popít tuhle střelu a tím ztrácejí vedení. A ztrácejí také tlak. A bude teď těžší zítat na zpátky. Number 10. Číslo 10. Přichází oku. Ostrá rána. Puk na modré čáře přebírá soupeř. No tak nakonec bude napínavý zápas až do konce. Nechal si puk pro sebe. Připravení na vazování. Vazování vyhrává Hamburg. Ingolstadt má puk pod kontrolou. Dává tvrdou ránu a drží moc dlouho. Tenhle brankář to s pukem opravdu umí. Jasně, Roberte, a to hodně pomáhá jeho obráncům, když někdo nahodí puk na branku. Je to skoro jako mít na ledě třetího. Chybí, neprošlo to, blokovaná střela. Ingolstadt se dostal k puku. Přímý puk na bránu. Chybí. Podkonický s pukem. Krně střílí z přihrávky. Posílá tělovou ránu. Neskutečná střela. Hamburg se dostává ke kotouči. Posílá prudkou střelu. Zvoní tyč! Joj, to bylo těpné. Rozhodčí bude vyloučen. Znovu na palc. Je vyloučen. Za nedovolené bránění. Hmm.
treba mať nálepku tých sport striedač. Presunuli tu. Postavení mimo hru. Připravují se na vazování. Vazování pro Berár. Výstup na bránu. Hamburg má kotouč. Pálí Beckendlem. Hamburg má puk. Udržel puk moc dlouho. A se opět začíná. Coleman vyhrává hlazova. Pálí na bránu. Obránce zastavil střelu. Puk se dostal ze střediny díky práci Pince. Je za brankou. Pálí. Byla zastavena před brankou. Ingolstadt vzírá puk. Brankář podržel puk. Bude za chvíli ve hře. Berár získal puk. Přímý puk na bránu. Ingolstadt má kotouč. Pálí tvrdou střelu. Opět přímý. Nechal si puk pro sebe. A máme tu hazování. Pálí. Coleman. Drží se mantinelu. Neprošlo to. Blokovaná střela. Rychlá střela. Ingolstadt má teď za sebou dvě neúspěšné přesilovky. Cíl na bránu. Roberte, tenhle gól by nejspíš rozhodl o vítězi. Zachycení přihrávky ve středním pásmu. Coleman zavinil offside. Tohle je hráč, který je schopný otočit zápas. Když jde do tuhého, je výborný střelec a umí se prosadit v souboji. Dává do toho celé srdce. Posílá dělovku. Martens. Další rána. Cílí. Další pokus. Hamburg sbírá kotou. Přihrávka se mu nepovedla. Cílí. Vyzerá to, že sa bude predĺžovať. A možno budú aj na jazdy. Cílí puk na bránu. Máme tu další střelu. Tak nie. Cílí gól po pěkné samostatné akci. Petr Galamboš. Cílí Deutschland. Nummer 2. Dělovka na branku, trefil se přesně a skóruje. Gól na vrch v posledních vteřinách utkání. No Galamboš bez asistencie, no. Tu je více ze dnešního zápasu. Co? Myslím, že musíme tak lidu prohlásit, že dnešní utkání zakončí dvoubrankový vedení. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Rozhodčí je připraven hodit puk. Posílá puk rychle dál. A další střela. Ingolstadt získal puk. Utržil puk moc dlouho. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na poli. Dobře, já vám to všechno vlepím do jedného videa, je zápas s Barcou Bystricou. Nechal si puk pro sebe. Tenhle borec jakoby ani neuměl odpočívat. Je to spíš defenzivní bek, sice tolik neboduje, ale svůj úkol, že puk dál od branky, zvládá výborně.
Česku se s vámi loučí Robert Záruba a Petr Vignár. Naslyšenou příště.